Vítejte u naší třídělné cvičební série, tentokrát z měsíce září. Co nás v tomto měsíci čeká? Jako první cvik nás čekají pucle, které už jsou známé z předchozích kapitol. Dále potom nás čeká zanožení v leže na boku, což už je nový cvik, který jsme ještě neprováděli. A pokračovat potom budeme v leže na břiše, kdy budeme dělat takové kroužky s overbolem. A pokračujeme dále, což znamená, to byly přesuny z pozice na čtyřech do vzporu a zpátky. A jako poslední budou výpady. Co k tomu budeme potřebovat? A potřebovat k tomu budeme malý fitball nebo overball, tak jak si to nazýváte sami. A my tady máme ještě vlastně velký fitball, který nám může dopomoci v rámci modifikace při výpadech, aby jsme tam měli lepší oporu. Případně to může být nějaká židlička, cokoliv, ale je toho spoustu, co se dá využít, aby vám to nějakým způsobem pomohlo v ladném průběhu těchto cviků. Vy si dejte do cvičku a my vám jdeme teď popsat celou sérii. Jako první cvik nás čekají pucle, takže si to v rychlosti zase zopakujeme. V prvé fázi zkontrolujeme, zda nemáme hlavu ve velkém záklonu, případně někde zvedlou od podložky, jo, což dost často se stává, že tlačíme tu hlavu neustále do předsunu. Dále potom se podíváme, zda ramena nejsou u nás hodně vysunutá nahoru, a což by způsobovalo, že naše trapezy jsou doslova v napětí. A nedělá nám to dobře zase pro oblast krční páteře, ani pro celkově pro hrudník. Co se týče středu těla, tak tady zase nohy si necháme pokrčené, což znamená, to nám pomůže dost k tomu, aby jsme dokázali tady zůstat v neutrální pozici v oblasti pánve. To znamená, že máme mírně podsazenou pánev. Nejsme ve fázi toho, že tady tu ručku půjčím pryč, nejsme ve fázi toho, že by tady kačka vyrobila takový most, takže nejsme prohlí. Jo, jdeme zpátky. Ani to není tak, že by kaška vtáhla to břicho dovnitř a tady se propadla úplně, jo? Že bychom tady vyrobili něco takového. Ale pozvolna si dýcháme. A tohle je základní pozice pro cvik jménem pucle. My začínáme tím, že jedna ruka pomaličku vzpaří. Poté se k ní přidá druhá ruka. Jedna noha pokrčená v koleni v 90 stupních. Druhá noha. Tak, teďko postupně budeme jednotlivé končetiny používat, to znamená jedna ruka vzpaží, tak pomalu zpátky, to samé druhá ruka, výborně, teďko půjdou obě ruce, stále jsme tady pořád stabilní, jo, střed těla nám pracuje, volně si dýcháme. My se teďko přesuneme na bok, kačka si vybere, na který chce jít, nebo spíš nevybere, půjde směrem k vám. A teď nás čeká obdobná pozice, zase v nastavení stejném jako při cviku ústřice, nebo jako při cviku otevírání knihy, abych to nazval správně. To znamená, jsme v leže na boku, kdy jsme zase srovnaní v zádech, jo, kačka nechce být ani prohlá v zádech, ani nějak vyhrbená, jo, případně nějak takhle skrčená, jo, ruku máme lehce před sebou, nebo případně zase zapalpujeme, neboli dotkneme se tady oblasti přední strany trne pánevního a palec by nám vlastně takhle objímal boční stranu žeber. To je zase dobré pro kontrolu našeho dechového stereotypu, kdy si právě snažíme zase dýchat do břicha a snažíme se provádět abdominální dýchání, které rozpíná celou tu bránici. Jo. V rámci té pozice zase hlavu. Hlavu nemáme podloženou jako u televize, kačka nám předvede, jo. Ale hlavu máme podloženou takhle zmírně skrčeným loktem, aby ta hlava zůstala zase ve výšce krční páteře a bylo to takové napojení. Ještě co nám tady může mírně pomoct je, že lehce, jako bychom se přebolovali spíše dopředu, aby tam nebyla tendence toho, že vlastně budeme pak ten pohyb provádět někde nějakým bokem, jo, protože tady si představte, jako bych vzal hřebík, zaťukal to, tady držíme pevně, nic z toho se nehýbe. Co tady bude následovat?
je to, že kačka si zvedne nahoru nohu, ta spodní noha zůstane skoro v 90 stupních, bude tady položena na zemi, zase jakoby tvořila oporu od té malíkové hrany a kačka jediné, co bude chtít, teďkom bude chtít udržet úhel 90 stupňů, zase v kolenním kloubu, kdy zase držíme si osa kyčel, koleno kotník. No a teďkom ten váš pohyb nebude, že zvedáme nahoru a dolů, jako při otevírání knihy, ale ten pohyb bude takový, že kačka vlastně tady pomaličku bude chtít zanožovat a vlastně jakoby patou něco vytlačovala a jde vlastně směrem za mnou, s tím, že i ty záda si hlídá, jo, nechce se dostat do nějakého prohnutí v oblasti bederní páteře a tady pomaličku si pořád hlídá úhel.